2v2. Uno, společně, s Radim, Oldou. Tady se šli v téhle sestavě, ale... Honzo, my hrajeme spolu. My hrajeme spolu? Jo. A my hrajeme taky spolu. Takže ale prostě potom... je to týmová hra. Co to je za karty, kámo? Co to je za karty? Já nemůžu dát nic jinýho. Ne, tak v pohodě, to znamená, co znamená jako týmová hra? No, že si oba dva vidíme do karet a prostě jeden z nás musí vyhrát. Jo, já tě vidím. Jeden z nás musí vyhrát. Takže jako nehrajeme proti sobě, ale hrajeme pospolu. Chápu. Nejlepší, kámo. Rozumíš mi. Prostě jo, musíme rozsekat tyhle dva loupáky. Já jsem si nevšiml, že vidím tvoje karty. Jo. Namažem si na ně máslo. Brada. Vidím, co chceš dát prostě. Vidím, co chceš dát. Tyhle, dobře ty. Jo. Moje brada. Chápeš, jedu prostě. Pokračuj. Pojď, vole, počkej. To je krásný. To není tak krásný. To není tak krásný. Teď vidí naše karty. No ne, teď vidí tvoje karty, ne naše karty. Ale víte co, ale ví, co bude vtipný, až Rady bude chytat trapla z toho, co hraju za karty, jo? Otoč to. Neotáčej to. Ale jo, tak víš co, tak jo. Počkej, mám něco, čím ti můžu? Protože já to hraju jako absolutní volení mrot, jako jo. Bum. A ještě ti to tam takhle střelem, Rady. Jenom to říkám, ti to takhle. Víš, co myslím, jo? Jo, a není dobrý, rozumíš, s tím nesouhlasím. Jo, jo. Rozumíš mi? Dej tam já tu jednu. Tak... No, nemám se. Ne! Kámo. Já si dát tu modrou, vole. Kámo, to není dobrý. Jak říkám, kámo. Honzo, tohle... Vody až, vole. Honzo, měli bychom začít něco dělat. No měli bychom začít vyhrávat jako primárně. Spíš jakoby... On Rady to udělá. Dobrý, vole, vyměníme to. Dobrý! Spíš se jakoby usaďte a poslouchejte Radio Hackrage na to, jak hraju já. OK. Takhle on má sedmičky, jo. Olda má teďka sedmičky, je taky lepší. Ale Oldo, nezapomeň, že si můžeme vyměňovat karty mezi sebou, jo. Takže když budeš chtít dát sedmičku, tak prostě můžeme tak si dát. Dobrý, tak si povyměňujeme. Tak si pár kart povyměňujeme, jo. Tak zvol barvu. Zelená. Jo, tak dík. Vyházej to. Víš, že se Oldo můžeš koukat ke mně do toho deku. Já vím. Takže víš. A necháš tam dát barvu, který nemám ale ani jednu kartu, abych si lízl. Máš, dobrý. No nic, hele, Oldo. Ono, já nevím, jestli chápeš, prostě... Počkej, ticho, sleduj. No já to chápu. Ale teď sleduj. Ale to jsi mohl dát modrou. Já vím, to jsem mohl, ale to mě nedošlo. No, dobrý. Jak tady jsou prostě taky dva veteráni, tyhle, tady toho Una a pak toho úplný blbečci, ty vole. To se prdeli prostě, já... Hele, jo. Nevím, jak moc velkou šanci tady prostě na to. Sleduješ plán, jo? Jo. Jo, sleduješ plán, jo? Asi jo. Dobře. Ty vole. Hezky, Oldo. Je to zkušeně prostě. Počkej, já přemýšlím, jestli sleduju plán, jo, pořád. Vole, tam jakoukoliv kartu, I don't care. Hele jo, sleduješ ten plán. Sleduju. Dobrý. Sleduješ ho, ne? Sleduju. Sleduješ tenhle? Kámo. Počkej, proč to udělal? Kámo. Proč? Ale dobrý, to prděle, když jsi měl nechat Rady, ať si vezme ty dvě a mohl jsi tam dát pak. A já myslel, že to vole. Prděle, tak my jsme úplně nahraný. Úplně nahraný, vole. Ježíš, tak promiň, no. Kámo, nejsme nahraný, sleduj. Kámo, sleduj. No to je pecka, no ty vole. Nahraný nejsme. Je. Dobře, tak nejsme úplně nahraný, jsme středně nahraný. Ty vole, jako... Dej tam 4. Vlastně to bylo asi dobrý. Jo? OK, respektu. Sakra. Mhm. A pak jdem... Jo! Dobrý. To je ono. Sleduj. Mm-hmm. Ne, Olda! Sleduju. Musíš zmáčknout Uno! Ale já jsem to zmačkal, kámo, já jsem to nestihl. Ale ty to můžeš zmáčknout předtím, než zahraješ. Ale jejda. To jsem nevěděl. To můžeš zmáčknout předtím, než zahraješ. Mně se úplně líbí ten stres v Oldovým hlase, když prostě jako ho bezeš nezpíkat. Top. Honzo. Ach jo. Tak promiň, ale tak víš, že to hraju poprvý, kámo. Jak to tam? Kájo, to lidi zabíjí. Stopák, vole, stop. Oni nebudou hrát prostě. Proč bys to dělal prostě? Protože my jsme mafie, kámo. Ty vole. Proč bys to dělal? Honzo, 2-2. Jsme prostě mafie, kámo. Jo, dej mu dvojku, protože...
Mm-hmm, protože on má taky bleko. My jsme jak UEFA, mafia, kámo. Pojď, no, v klidu. Tak jo, Oldo. Musíš tam dát dobrý. Šestku. Okay. Šestku. A jo, ty vole. Nebo čtyřku. Oldo, pět, hoď ti tam, střelí tam. Jdu tam. Vystřelí tam. Čtyři. To je! Zase neřekl, no! Teď jsem ho řekl! Pozdě! Ale v hlavě to řekl možná. Ale já to měl cvaklý, kámo! Já to cvaknul, reálně jsem to cvaknul. Ale pozd, musí, předtím, než zahraješ. Ale teď já jsem to cvaknul. Tak ho tam normálně střelíš a jedeš. Ježišmarja. Kámo, já nemám, ty vole. Pojď, cel to tam. Ty vole, bacha, máš dobrý, tisku, jo? Dobrý. No a mají sedmičku, ty vole. Tak pojď. Tak pojď. Ideálně, kdybys tam nechal. Yes. Nech červenou. Nech červenou. Kámo, nemá. Ne, to nemám zrovna. Ale vezmu si něco dobrýho. Vydrž. Rady, hraješ to chytře. I see what you're doing. Už to přijde. Já se bojím, že vím, kámo, on mi vymění karty, kámo. Ne, on ti napůl zva. A ty jsi zrovna měl jednu kartu a nedalo ti to dvě, tak jakoby, ale vlastně sorry. To je jako kdyby jsi teď zapomněl. Jo, proto pozdivně, je to jako kdyby jsi zapomněl. Ty vole, kámo. Ale teď jsem No pojď. Dobrý, to je v klidu, yes, vním to, vním to rovno. No, jenže mi bude mít ještě jednu. To je jedno. Já potřebuji jenom věc, mám za karty. Honzo, yes, zahrál jsi to mega dobře. Mega dobře zahraný. Jdeme na to. Jdem si pro to. Nevím, no, kámo. No. Nevím, kámo. Já nevím, jestli vlastně... Podle mě to nebylo dobrý, protože... No, třeba jo. To jsem si právě uvědomil pak. Jo. Já jsem z toho uvědomil. To jsi uvědomil dost pozdě, Šánku. Já jsem z toho uvědomil extrémně pozdě. Jak to? Jo. No, tak protože tam měl dvojky, jo. Já jsem mu dal dvě plus dvojky, ale jako... Jo. To nevadí. Prostě. Hele, hoši, you play yourself. To nevadí, Honzo, ale víš... Nevadí, Oldo. Ty tam máš dobrou věc. Chcel tam tu čtyřku. A teď pozor, Oldo, až budeš hrát další, tak předtím, než to zahraješ, jo? Předtím, než zahraju teďka hru. A nebo... Zkusil bych tam narvat tu žlutou radu. Víš co, jolo. Dopí. Proč jolo. Mi to... Okej. Okay. Jolo. Pamatuješ, co jsi měl za karty, Oldo? Jo. Tak dobrý. Ne. Ne, to jsem mu nedal, to jsem neměl, to on se teď líznul. Hoši, vy jste se pojď střelili do nohy, ty vole, WTF. Proč by se střelili do nohy? No, protože víš, co má za karty? No vím. Pěkně. A to nic neznamená ještě. To nic neznamená, protože... Oldo... Ty vole. To byla dobrá práce. To byla dobrá práce. Ty vole. Dík. To byla dobrá práce. Ty vole. To byla dobrá práce. Ty krávo. To byla velmi dobrá práce. Yes. To byla velmi... Kámo. Ty kráso. To jsem rád, že jsi mě konečně pochválil a sleduj, hele. Boom. Dobrý. Střel mu to tam. Doufám, že nemá slova. Yes, to je dobrý, to je krásný. No jako bohužel, já akorát prostě tady nemám, ale... Rada, Věro... Honzo, já jsem si teprve teďka všiml, že naproti mě sedí Rady a ne... Cože? Dvakrát rovnou. Jo. Stop dvakrát. Jo. Okej. Okay. Ještě jednou mu to tam hoď. Lásky. Okej. Okay. Okej, okay, týmová hra je víc intense. Honzo, vidíš, co mám za karty? Nechci říkat, pánové, ale tohle mě baví mnohem víc. Switch. Otočka. Otoč to znova. Yes. No. Jo, tak nic. Ani náhodou, Rady. Co si myslíš? Co si vůbec myslíš? Nemám, kámo. Tak si vem. Hele, ale Oldo taky si měl strašně jakoby halu z toho, Switch. Že mi ment dal na začátku. Otoč, rovnou. Jo. Switch. No. Tak dobrý. No, a pojď. Hele. A sip. Zkusím to takhle. A sip. Sip. Dobrý. Jamu. Co? Jedna. Ne, stop! Vlastně, já jsem retardovaný. Ale... Jo. Ale, let's go! Dobrá práce. Kámo, my okay, jsme úplný loupáci, ty jsi tam vlastně měl dát stopku a měli bychom to jako jistý. A měli bychom to hned, ale stejně nám to došlo. Tak dáme ještě mač. Smekám. Stopro, rematch. Dobrý play. Rematch, to byl dobrý play. To bylo prostě dobrý. Jako, věděli jsme, co děláme. Druhý level.
jste byli tolikrát tak blízko výhře, ty vole. Jo, hele, teď je to... Hanzo, teď už vím, jak se to dělá s tím unem, dobrý. Přesně, je to dobrý, je to dobrý. Tak pojď, rady. Vidíš, co mám za karty? Vidíš ten plán, jo? Vidím ten plán, vidím ten plán, Olda. Jo. Pojď, střílej prostě. Střílej. Vem si moje. No, no, rady, hlasy, vem. Okay. No, jo, jo, dobrý. Jo. Nice. To jsou dobrý karty. Plus 4. To je dobrý. Zelenou. Sakra. To nevadí. To je, to jsem potřeboval. Přijdu na divokým západě. Já jsem neměl co hrát. Stop. OK, yes. Stojím. Klidu. To mi nevadilo. Yes. Teď jsem stejně neměl co hrát. Aha. Počkej, Aldo, počkej. Když hodím sedmičku, tak můžu vzít tobě, ne? Jakoby to hoď asi jo, ale bylo to teď jak... No, jako, můžem to vmít, jestli chceš. No, protože jakoby pak, když se to, tak se zbavíme dvou sedmiček, že jo? OK, tak let's go. Že ty vole, já nemám taká jak nula. Jsi měl jak? Jo, mám vlastně. Podle mě má málo. Špatná barva, kámo. Podle mě má málo. Dobrý. Bro. Dobrý. Honzo, tohle se bude dát dohrát. Tohle se půjde. Potřebuješ nějakou barvu? Hele, ne. Počkej, já si vybouchnu tohle. Jo, vybouchni, normálně. No, teď, vole, teď. Jo. Yes. Hele, tohle jsou šachový playzoši, to vy neznáte. Dobrý, to můžeš hrát. Hele, otoč já můžu... Asi můžu, co? Jo. Ty vole, kámo. No. Toč to. Já to nemůžu točit, ale musím... Toč kolotoč. Ne, kámo. A proč se neotočil? To by bylo fakt dobrý. Tak. Barvu. Protože víš, co máš za karty, ne? Tohle ne. No jasně, ale kámo, kdybyste... No to je jedno. Barvu. Tu devítku bych tam dal, ne? Jo, ne... no jasně, jo. No. Dobrý. Chtěl jsi to tam? No, to je ono. Barvu? A dej, nebo, změň si. A změň si barvu. Tak, to je ono. Ty vole. Kámo, tak tohle bude pěkně close, ty vole teda. Ty kráso. Ty vole. A já to dohraju, ne? Víš co? Kámo, to nevím, jestli bylo dobrý. To bylo risk. Yes! Ty vole, dobrý. Yes! Je to tam, Honzo! No ještě ne, ještě může upadnout plus dvojka. Ne! Nice. Kurva. To nejdobrý. Toč kolo. A víš co? Rady? Honzo, tohle je hrana trochu. Já vím, že to je hrana, ale... Ne! Toč kolo. No, jsem ti říkal, že to je hrana. Jo, byl to gamble, prostě, já jsem to přijal jako gamble. Kámo, neměl jsi to gamblit. Ne, to nevadí, Oldo. Prostě jako v long runu, to je v klidu, věř tomu. OK, jakoby furt se to může otočit, no. Nice. Very nice. Ty vole, škoda. Dobrý. Ale já nemám. Dobře. Kámo, ale to je... Jo, dobrý. To je debilní, jako to se stane, když to potom hodím. Co se stane, když to potom hodím? Nic, vyhrajem. Dobrý, tak jo. Já to udělám možná takticky. Škoda, aby se nepřistřelal někomu jinému. Co znamená takticky? No pokusím se. Takticky, hoši. A dej tam svojí. Zelenou. Ty vole. Tak jo, nebo to taky vyjde. Jak vyjde? Na metr. A dobrý. Dobrý. It doesn't even matter. Dobrý. Tak jo. OK. Mám to zkusit, Honzo. Vem si jeho, Oldo, vem si ty jeho. Že jo. Vem si je. Yes. OK. Já nevím, jako... Mám? Jo. Ty vole, tak jo. Ty vole, on si vezme moje, kámo. OK. Ale dobrý, já mám ještě jednu.
vidíš ten plán, jo? Jo. Honzo? Jo? Sleduj. Teď si musíš líznout. Jo, nemusíš vlastně. Nemusím. Ne! Ty vole, lucky. Škoda. JF, ty vole. Kámo, ale nevím, co má za barvu, ty vole. Červenou. Mám. Dej, červenou. Jo? Ne. Červenou zrovna nemám. Nice. Jo. Červenou mu dej. Červenou. Ty vole, to je... Na mýho chábra takhle nebudeš, ty vole, jo? Dobrý. Honzo, tohle se dá dohrát teďka reálně. Tohle to ne, prostě. Hm? Musíme dostočit ten kolo, to jsem v prdele. Jo. A zvím to. Rozdávám. Víš jakou? Vím. A dám... Ty vole, to si až prdel, prostě. A vyměň se mnou. Vyměň se mnou. Já bych to teda udělal trochu jinak, ale... No okay. Ale sleduj. To je pravda. Jo, dobrý. Já jakoby nemůžu. On si musí nalízat. Yes! Jsme tam. Chápeš to, jak jsem to myslel. Vyšlo taky. Jo, tisíc IQ prostě. Dobrý, ale já jsem to chtěl udělat jinak, ale vyšlo by to stejně. Nice. Protože... Tam prostě nepasuje rady, ty vole. Nepasuje. Poslední hra, hoši, poslední hra prostě, tohle se mi líbí. Tohle bylo dobrý, ty vole. Tohle bylo velmi výživný. Hele, a teďka mám dobrý karty, ty máš taky dobrý karty. Já mám vynikající karty. Na začátek stopka, z toho jsem nechtěl hrát. Tak kdo vyhraje poslední, vyhrál všechny? Ty jsi taky nechtěl hrát prostě. Já jsem taky, já nepotřebuju hrát teďka, jakoby, víš co, já si myslím, že jakoby to je dobrý. Teďka... Tak pojď, dej tam Radimu, ať si něco to, že jo. No. A co to je za karty, Rady, ty a zelenou. To je ono, to je ono. A ty mu tam přispěješ taky, ne? Jako jestli chceš, tak si to můžeš zbavit. Jo? Přispěješ? Přispěj. Tak já mu přispěju. Fakt chábře, ty vole. Jo, nemáš zač prostě. V pohodě. Já když můžu, pomůžu. Hele, já si taky. Kámo! To se rozhodl, kdo to míchal ty karty, ty vole? On za to bude dobrý tak, to. A Rady bude mít plus dvojku, takže já jsem zvu 4. Kámo. Já jsem tam viděl ten delay. A ne, dobrý, vynegováno, jenom si bereš 2. To se neměl dělat, ale to je jedno. Tak dík, Paty, díky. Jo, sorry. Ne, hey, pohodě. Hele, jsou horší věci prostě, jsou horší. Tak když máme to potkání po x letech, tak... No, ne, je to hezký od tebe prostě. Přátelská to, hra. Prosím tě. Pojď. Sežer to vyměň, ty vole. Rovnou to vyměň. Rozumím. Mm-hmm. Rovnou to vyměň. Rozumím. Dobrej ten. OK. Těžký elevator music, ty vole. Tak, je to těžký botočka. Elevator music. Kámo, yes. Já jsem ti, ty vole, zachránil prdele předtím a to mě takhle, OK? To bylo naposledy. Otáčíme. Honzo, mám dobrý karty, vole, tohle s tímhle se dá hrát. Já jsem s tím v pohodě, prostě. Kterou chceš, za danou? Modrou. S tím, jako asi vlastně se shodnem rady, když bych to tak měl říct. Proč to udělal, Oldo? Protože jsem potřeboval. Sleduj. OK. Dobře. Tak jakoby... Chápeš můj tah? Rozumím, jako chápu tvůj tah. Ne... Tak sleduj, teď ty si vybouchej ty. Je. No. No, jasně, rozumím. Už prostě jako no. Vidím, jak se vařil. Super tak, no to bude. To bude geniální. Viděl jsem, jak se jako uvařil vlastně. Do píči. Teď mě ten tak posral, kámo. Somebody cooked here, teď tě ten tak trošku posral. A teď ty, boom, yes. Vole, koši, ale. Jasně. Dobrý, to mám. Tak pojď. Tak to uděláme, Rady. No, to je to. Musíme se zbavit ty jedné karty, co tam máš, nice, a pak tam nice, můžeme nice, žázet. Nice. On musí udělat tak jeden pojď, tak střel tam. Střel si, Mateáš. On to stejně musí udělat. On kdyby to tam teďka padla ta sedmička, tak by to... Tak tohle zrovna nemám. Yes. Jasný.
Vyměň si to s Radim. Jo, protože on to má tu 7. Jo. 0-7, jo? Mhm. Dobrý. Děkuju, děkuju. Respektuju. Tohle stavu. I co udělám, jo? Ty vole, kámo. No, otočíme to. Jako dobrý play. Dobrý play. Ne! Kámo. Bum. Bože. Okej. Okej, kámo, já dneska prostě nemám štěstí. Nemáš štěstí na karty, ale to je v pořádku, to se stane, oni taky ne. Tyva, ale jako já vím, co uděláme, já vím, co uděláme, Aldo. Já mám to hlavu. Já taky, já si vím. Otoč to, jo? Bouchni tam tu jedničku, ne? Tam bouchnu. OK. Yes. Dobře. On stejně musí bouchnout tu. No, bude muset. No, teď právě. Aj. Nice. No to je tak rozhraný, jakoby, že prostě... Hele, Oldo, na hovno, Oldo, na vidíš to? Střel tam svoji dvojku, střel tam svoji dvojku. Vidím ji, vidím. Střelí tam. To je ono. Aha, jo, už chápu, co chceš udělat. Radeček si tam teď něco dá, že jo? Ty vole, kámo. To není zrovna, kámo, teď si musíš líznout dobře, ale. Já líznul jsem se krásně. Kámo, co to je? To je ono. Yes. Já se úplně po něco. Mhm. Jo. Jasně. Jo, a zastav ho. Zastav ho. Dám tohle, ne? Zastav ho. Stopka. Tak. Otoč to zase, jo? Jo. A teď pojď. No, jakoby ano, ale ne. Bro. Ano, ale ne. Tak, a teď ty tam, jasně. Tak. Kámo, to jsem teďka s tou posadil největším způsobem. A dobrý, hele, v klidu, máme ještě jednu šanci. Líznou dobře. Počkej, klid, lízej. Kámo, nestresuj. Lízej, ježišmarja, kolik si jich bereš? Ty hledáš tu správnou. Jo. Jasně. Ne! Ne! Má červenou trojku. Já vím. Vidíš ten play? Ty vole, kámo. Okay. Ale dobrý. Proč jsi dal modrý, vole? Jo, a jo, sorry. Ne, v pohodě, kámo. Kámo, proč jsi dal modrý? Sorry. Jsi posral, ne, vole? Sorry. Kámo, ty jsi no, demen. Dobrý. No jo, ale mohl jsem vybouchat, vole, nějaký ty. To jsi mohl, no. Automaty nějaký vybouchat. Jo, v pohodě, hele. Rady, si tady nabere karty. Rady, podle mě máš ty modrý, ne? Podle mě máš ty modrý. Dobře to udělal, yes. A otoč. Otoč to zás. Posílám ti to, neboj se. Otoč to zás. Okej, kámo. Doufám, že máš zelený, Rady. Jo. Mám. Jo, sakra. Ty vole, kámo. Škoda. Sakra. Vy máte se zadku kliku, ty vole. Jak to je, to skill? No. Aj. Ty kráso, yes. No, tak tohle to bylo výživný, jako. Je to jasný, co máš udělat, otoč to zase, jo. Nebo vem... Dobrý, pojď, ne, víš, co pak máš? Já vím. Jo. Mám můj sebrat? Jo, seber to Honzovi. Jo. Honzo? Počkej, já... Ano, no... Jenže on tam jakoby... má, ty vole... A seber to jemu. Yes? To je ono? Ty vole, co to je za karty? To je ono. Žutou. Yes. Je to ono. Yes. Ale ne. Je ono. Počkej. Je ono. OK. Teď jsem zmatenej. Teď. Je ono. Teď jsem zmatenej. Jakoby my na tom nejsme tak špatně. Máme o jeden deck. Vůbec. Přestaň nám ničit ten deck, Mateáši. Dej tam čtyřku. Přestaň nám ničit ten deck. Hele, dalo by se mě říct, že jsem griefer, jakoby, jo. Přestaň nám griefovat náš deck. On griefuje všechny decky. Prostě jako, kámo, oba dva děte do prdele. My jsme měli takový krásný decky. Kámo, brutální. Tak budem 9. Ale to teď už je nemáte, no. Je úplně šir, jakože nám se stane prostě tohle, když dostaneme vaše karty, jako. 8, já sice nemám. No. Ty vole.
si naberu, vole. Ježišmarja, no tak všechny deky jsou v prdeli. Všechny deky jsou v prdeli. Kámo. Dobrý. Doufám, že máš žlutou, Matej. Já bych tam akorát skočil, vole. Já vím, no, já taky, vole, ale... Když jste si teďka měli ty karty, tak to bylo úžasný, jo, ale jo. Nejde to, vole. Do prdele. Ale... Tak já přijdu pár dobejce a vidíme si kartu, ne? Já vůbec. Můžeme to zkusit, vole. Střelí tam, střílej. Střílej. No, celý tam, no. Pau. Dík. Ale budu muset zdvořile odmítnout. Jo, tak to dobře. Dobře, no. Zdvořile. To je dobře, že jste odbítl, no, zdvořile. Já zdvořil gangster tady, vole. Já nedat to nejsem, prostě. Takže já jsi to poslal dál rovnou. Jsi to poslal dál a trošku jsi to tím posral, jako... To nevadí, pravil. Honzo, v klidu. Vůbec se nestresuj. Já jsem úplně v klidu. Sleduj. Takže tam bude nějaká čtyřka, kámo. Já jsem úplně... Jo, pětka, úplně klidu, nebo šestka, úplně. Nebo tak cokoliv. Jo. Kámo. Tak to jsi neměl dělat, kámo. Ale ty si stěžuješ, že grifu deky, ale děláš to jsi neměl dělat. Jakoby já chápu, jak to myslíš, ale prostě... Honzo, neměl jsi to udělat. Ale vždyť jsem si to líznu. Já bych, ale to jsi neměl dělat. I vole. Tak dej taky rady mu, prostě dopřej mu, jako Mara, co ti je? Dopřej mi. Rady mu prostě nášu. Dopřej mi. Zelenkavý asi, no, bych dal. Dej zelený jsou dobrý. This brother right here. Okay. Ty, vidíš to, ale kámo, co to je za karty, ty vole? Já jakoby, je mi blbě, kámo. Je mi zlé a jsem znechucen. No, teď můžeš dát výměnu prostě, jako. Tak jo. No, já tohle jsem se potřeboval nejdřív vybouchat. Férový. Kámo. No. Ale to nevadí. To nevadí, my to můžeme zase... Jo, a on má dvě sedmičky. On měl dvě sedmičky, kámo, to jsem měl dávat, vole. Do prdele. Já už jsem si říkal, ty vole. Kámo, jako... jsi na to, ty seš úplně, kámo, mě nadáváš, ale... Vole, do prdele. Tom, vůbec nedíváš, kámo, na to, co se v týře děje, ty vole. Vystrašlý Olda je dobrý Olda, kámo, to mi líbí. Kámo. No, já ale ono to nevadí, dovol... protože já to teď od něj vezmu a on tam bude mít ještě jednu sedmičku. Yes, dobrý, to bylo outplayed dobrý. Prostě. Okej. V klidu, vole. Teď jsem teda úplně zmatený, kdo má jaký karty, abych řekl pravdu, ale... Kámo, já jsem zmatený od začátku týhry. Já jsem úplně zmatený. Ale kompletně. Já ne, Honzo, no? Co chcem. Modrý mu dej. On chce modrý. Zelenou. Modrý. Dej klidně zelenou, mě to je jedno. Tak dobře. Dej zelenou. A nebo dáme... Dej zelenou. Dáme zelenou. Můjte pošli. No. Jo, já si postojím, mě to nevadí. Jen ty vole, kámo. Jo, dobrý. Vědu, kámo. Dobrý. Jestli já si pohodě. Taky postojím. Žádný stres, mě to nevadí. Víš, co máš rád? Jo. Okay. Not good, not good, not terrible. On má pořád ještě jednu sedmičku teď. Jo, je tam, no. Dobrý. Kalkulováno. Hele, my si můžem navzájem vybouchat, vole, pár karet. Jo. No asi vybouchejte, ty, mě to je jedno, hlavně, že vyhrajem. Bouchej jak automaty. Akorát proč jsi zrovna zvolil tady tu z těch všech karet? Ty vole, kámo. Ty krása. Kámo. No proto. To je příšerný, ty. To nedávalo žádný smysl. Hele, byste si jako nějak nahekovali. Nebo... jako jo, no. Jenom jsi ten smysl ještě neukázal? Nebo? Hele, Olda má strategii, kámo. Olda má strategii ve své hlavě, kterou věř nikdo nechápe, nikdo ji nevidí, ale je tam... Hej, můžete mi říct, jak jste nahekovali ten deck, ať tam prostě přidává karty, já to nechápu, jako reálně. Honzo, věř mi, sleduj, kámo, v tom je úplně taktika. Ale já nevidím jí, zatím tu taktiku nevidím, jo? Ježiši. Já si přijdu, jak ten týpek v tom řeckém mítě, jak pořád leze do toho kopce, ty vole. Kámo. Taktika je v pohodě, yes, dobrý. V pohodě. Ale taktika je úplně v cajku, sleduj. Jako, sice dostaneš nějaký karty navrch, ale to není jakoby tak vážný. To není vůbec vážný, hele. Není. Jasně. Teď se změní hra. Tohle nám nevadí. Teď se změní znovu hra. Jasně. Ale furt je hra na mě, víš co? No, to je v pohodě. Furt prostě jako hraješ. Právě. Já si dát ty stopky. Ale chápeš můj taktiku. Já jsem je chtěl pak vyhodit všechny. Jo, díky moc.
Hej, kámo, tohle... Další už to bude nemůže, to už to bude nepříjemný. Ale dobrý, máš tam... Víš co tam... No, jakoby... To je docela v pohodě hra, tohle. Fakt to. Tři. Máš tam jumpy. Já v tom hledám tu krásu, jo. Dej tam... Třeba... Ty vole. Vyčenžuj. Yes. Změna stráží. Mhm. Změna stráží. Hlavně hraj s těma kartama dobře, jsou fakt dobře rozehrané. Jo, no já tam vidím ten potenciál velký, vysoký. Tak pojď. Střel mu to tam. Střel mi to tam. Bylo to nutný, co? Rady? Zeptám se tě. Bylo to nutný? Třeba mi to dožíle, já se už můžu zabít. Bylo to nutný, Rady? Stálo ti to za to? Kámo, já fakt nemám do prčic. Já mám hrozný hlad. Jako já nemůžu zahrát nic jinýho. To je na tom to nejhorší, bylo, že prostě... Počkej, to jde na mě, jo? Červenou nebo... No to jde na to. Blázně, no, to je to asi jedno. Hele. Hej, jak to, že máme pořád tak hodně karet, ty vole? Je tady v tom, protože si furt lížem. Jasně. Já ti dám toto, vole. Okej, okay. Oldo. Taktik, neboj, jdu na to. Mind taktik, jo? Mindský škut vypert. Mindsky is good prepared. Very good shushen, ty vole. Střílej. Střílim. Jasný. Wow, jsi úplně ty vole americký sniper, ty vole. Jo. Jo. Bo chcem to udělat, jo. Jo. Honzo, posílám ti tam tu... Střel. Hru. Dík. Což to zpátky, kámo. No. Dobrý. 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 Dobrý, dobrý. Dobrý. Chci to. Dobrý. Honzo, jdem zpátky do hry. V pohodě. Hraj. Už jdu na vzestup, ty vole. No kámo, tak. My jdeme nahoru. Kámo, jdeme ze dna. Kámo, musíš spadnout, abys mohl jít nahoru, víš co? Musíš být na mě, abys mohl jít nahoru. Nechceš ty David Goggins, ty vole. Já bych šel nahoru i z vrchu. Střídačka. No jo. No. A ve mně s ním. Ty vole, kámo. S ním, to je ono. OK. A on mi teď přidá, jasný, ale to mi nevadí tolik. Jasný. 4. Jo, já jsem právě nevěděl, co to je za číslo, ty vole, ale jestli on náhodou nemá. Ne, nemá, dobře. 3. Jo. Hele. Ne, měli jsme dát 3, pak 4, ale jsme retardovaný. Dvojku. Jako můžu. Dobrý. Já jenom, kámo, máš pravdu. 8. Proč? Proto. 8. 5. Tak vidíš, co mám za karty, ne? Jo, no vidím, no. No vidíš, já to potřebuji prostě změnit, že jo? No. No. To asi jo. Ty vole, unlucky. To právě, jak, to právě jak, nebylo jak tak unlucky. Unlucky jako, no pro nás jo. No, mně to nepřišlo, že by to bylo unlucky. Mně přišlo, že to je právě celkem lucky. Kámo. Oldo, nesmíš zapomenout jednu věc. Já vím. Pojď, já tady naberu nějaký. Čelo. Tak pojď, Maty. Kámo. Tak pojď. Tak pojď. Teď nás to furt může jako rozdělit samozřejmě. Kámo. Pořád nás to může rozdělit. Kámo. Pořád nás to... Já tam vidím dvojitý V. A teď nás to rozdělilo přesně. Teď nás to rozdělilo přesně. To je jako ta věc. Dobrý, to je ještě hratelný, kámo. Otoč to, prosím tě. Jo, vidím. Sorry, já mám tolik karet, že už nevidím, co mám ani za karty, ty ve. Teď mi tam dá plus 2, kámo, nebo něco. No ne, já to dám jemu, že jo. Yes. No ale on mi dá plus 4, kámo. Ne, nedám. A nebo ne? Proč bych ti to dělal? Buď hejter. Dobrý. Tak do prdele! Ty jsi genius, kámo! Do prdele! Kávo! Co to je za tah, ty vole? To ti to hodilo samo? Jo, to hodilo samo. Jo, to mi hodilo samo. Já to si říkal, co to bylo za geniální tah. Tak jo, no. Ach, ty vole, já pořád nemám, ty vole. Dobrý! Dej tam trojku, jo. Tak to není dobrý.
Podle mě Oldo nebyl dobrý, no. Vole, kámo. Kámo. To nebylo dobrý, to nebylo dobrý. Hej, proč no, vždycky, když dostane jeden z nás vaše karty, tak to, to nebylo dobrý, tak. Mohl jsem si to vzít, víš. Ježišmarja, ježišmarja. Zaskrýfuje náš deck. Zase. Kámo, ale brutálně na ty si děláš prdel, to není možný. Ty vole. Na to může tvůj kumpán, za to já nemůžu. To je fakt tragédie. Ježišmarja, oba dva! Oba dva! To si děláš srandu, ne? Kámo, já si úplně... Ty vole. Ty vole. Urvu Versailles, ty vole. Kámo. Kámo. Vy prostě jste grífři, to nejste nic jiného. Kámo, oni nám úplně pokazili celou... Ale dávej tam... To je stejný, jumpy, no, to je stejný, jako když jste na Mindmovies serveru odpálili TNTčka, jo? V životě jsem něco odpaloval. Když jste odpálili TNTčka... Já taky ne. Pamatuješ to rady. A lidi byli smutný kvůli tomu, pamatuješ to, jak jsi to mohl. Já mám to byl ty, ale to je jedno. Pamatuješ si to. Kámo, co tohle je? Změň stranu. Záznam hovřínok. Jo. To je dobrý nápad, to se mi líbí. To se mi taky líbí. Změň taky stranu, ať se nevíme, ne? Ať na trus prostě, no. Chápu. Kámo, proč mám tolik skvělí? Normálně, hele, jump in, vole, víš co? Fuck it. No, ale to je jump nem jak na ulici, bráško. Jo, v klidu. Svarta, je ti něco? Není mu nic, va. Je mu hodně, vole. Tak já tady, Jsem rád, že jsme kámo, se byli takhle blízko, to musím ukončit, a teďka jsme tak daleko, že to je úplně jedno. Prčic, ty vole. Ale já už musím házet, co chci, jenom mě už to nebaví, kámo. Já si, ty vole. Já už, víš, já už se ani nesnažím vyhrát, prostě. Vymět to se mnou, Oldo. Vymět to se mnou, prostě. Čím víc strategizování, tím hůř, ty vole. Co když si to vyměníme s nima prostě a vyhrajeme? Ale proč? Já nevím, oni ti rozgrýfujou prostě všechno. Mohli jsme trochu zamíkat kartama, protože, jo, my. Protože přesně tohle udělají. My. Máš lepší karty, vole. Víš, co udělej? No. Ty dvě sedmičky, který máš. Jo. Co udělal na to a to je jedno. Dobrý. Asi ty čtyřky, ne? Nebo pětka. Kámo. Tohle je dlouhý. To je dlouhý jak... Honzo, co? Moje přirození, tyhle. Přemýšlíš? Jedna. Hele, tak to rady. Tak asi Honzo? Já se nezahraju, tyhle. Jo. Dej tam pak tu nulu. Proč, ty vole? Jo a jo. Chápu. Ty vole. Kámo. Jako, jak chcete, no. Jako nevím, jestli pomůžeme, jo, ale... Ty vole. Protože já dám rady mu moje ty karty. Ty vole. No. Takže jakoby si vůbec nepomůžem. Proč to udělal? Třeba on má taky nulu, on stejně bude muset použít. No jenže ty vole taky použít nemůžu, že jo? Okej, okay, Oldo. Rady ho už to úplně deptá, že to musí... Oldo. Já to chápu, chápu. Jo, Oldo, rozumíš tomu. Jo. To. Ale vy jste řekli tolikrát rozumí, že... Oldo! Jseš genius. Proč jsi to udělal? Nevím. Ty vole, tak mám se vzít zpátky, nebo jako co mám udělat? Jo, vem se zpátky třeba. A tady ještě jedna sedmička, tak... Ježišmarja, proč jsi to udělal? Ne. Kámo, já jsem... Tak chceš, okej, okay, ale... Měl jsi mi říct, co mám udělat. Ale když jsi mu dělal sedmičku zelenou, a on ti to může sebrat zpátky teď. Ale já si pak a my ti to nebudeme, my hele, my to, jiný. Už tomu necháme průběh, jako volnej, jak to vyhraje, víš co. Honzo, ty jsi, kamo, ty jsi předtím nadával. Kamo. Dej tam zelenou, Honzo. Jo. Honzo, podívej se na to. Nagrýfujem to, to prodloužíme. Buď v klidu, co jsem dostal za karty. Ale ne, to nedává smysl. Teď... Dává, to je v pohodě. Ne, to nedává smysl. Je to v pohodě. Ne, to není v pohodě, to nedává smysl. Je to v pohodě. Dává. To mi připomíná, když mi mladá něco vysvětluje, říkám, že to není pravda, ona, ne, je to pravda. Kámo, Honzo, to... boom. A to nedává smysl. Dává, kámo. Nedává. Jo. Protože ty, když to teď... Dává, sleduj. Sleduju, čekám, vnímám. Chceš to vidět? No. Hele, uděláme. Ano. Jump in, ty vole. Vyměň si to s ním taky.
S kým? S Holdou? S Honzou třeba. Že já mu teď... No, to sleduj. Teď, a teď mluv a dělej. No. Honzo, ty víš... Já to asi nechápu. Vem si od něj, vem si od něj, vem si od něj, jo? Já to asi nechápu, Holda. Já to asi nechápu, ten tvůj play. Mně se to překombinovalo v hlavě. Ale podle mě úplně fabulovalo, jak svině, kámo. No, já jsem si to přepěl. Já tomu nerozumím, Holda, já to nechápu. Já jsem se přepočítal. Jako já hledám tu matematiku tam, jo? Hledám, takže jo. Kámo. Teďka si to už nevíde, tak asi fakt jako fakt něco udělám už, ale... Já se fakt jako snažím. Já se to snažím vnímat prostě, jo? Kámo? Hele, já už vás nechám klidně vyhrát, prostě ten, já už... Ne, počkej, já ti to říkám. Hele, sleduj. Přestaň mu něco říkat. Stopku, dej stopku. Stopku a dělej a posuň to. Okej. Okay. Dobře, teď vidím ten play, teď ho vidím, jo. No, teď vidíš, zrovna ale ho vidím. Já jsem myslel, kámo, vole, o 5 her dopředu. Kámo, já ti říkám, nekecám. Ty jsi vůbec nepřemýšlel. Kámo, já jsem přemýšlel, teď jsem ti říkal, že to mám, že to mám vůbec. V hlavě. Jo, kámo. Nevěřím, nos mezi ušima, kámo. Kámo, já ti říkám, teď že... já jsem barman, já přemýšlím, vole. Ne, kámo, já ti říkám, že ty... A co to s tím? Dej zelenou! Dej zelenou! Ne! Co s tím máš, proč jsi barbarka, ale jakože můžeš míchat, ty vole? Ne, protože musím přemýšlet, vole, nad tisíci věcma dopředu. Jo, tak. Zelená! Oldo, zastav! Jo, teď jo, v klidu, nekřič na mě, ne. Zastav! Nekřič. No, teď stojím. Zastav! Teď už se zastavil. Jo. Ne! Ne! A co to je? On stojí! Ale k čemu mi to je, když nemám červenou? Já nevím! K čemu mi to je? Měra tohle. Tomuhle, dej mu! Ne, já ti nechci dávat, promiň! Rady, promiň, nezlob se! Ne, já se v klidu, já už to kámo, jsem vzdal titul. Já už to jedno vyhraje, kámo. Nech tam vzhledu. Rady, jak týpek, co má ty vole, jako v posledním stádiu ty vole, ten už je úplně vyčeknutej. Honzo, v klidu, a teď, hele, podívej. Já to vidím, Honzo. Podívej, vole. No, koukej dobrý to, tah. No, dobrý tah, jo. Geniální. Geniální tah, ty vole. Takhle to mělo být přesně. Ne. Víš co? Jo, ne! Takhle to mělo být přesně. Takhle to nemělo být, Honzo, takhle jsem to nepředstavoval. Ale jak ti to Bůh nadělal, takový to máš, ty vole. No. Honzo, my stejně vyhrajeme, buď v klidu, kámo. Jsme ministranti tady. Já už prostě. A já jsem ministr financí, ty vole. No to jo, vole, tak to už bysme dávno bylo prdeli. Ha. Hraj znovu. Dobře. Jo. Ne, kámo, má. Nemám. Ne, tak to je blb. Otoč to, prosím tě. Honzo, vidíš to? Jo. Jo, kámo, vidím ten plán, vidíš ten plán, vole. Vidím všechno. Sleduj. Dej tam všechno, prosím tě. Jo. No, to byl plán, vole. Hraješ rady? Ne. Kámo, ne! To už nevidím. Ten plán se úplně ztratil, kámo. Dobrý. Plán se ztratil vše. Ale zpátky, kámo, našel jsem ho. Sleduj, ten plán. Honzo, vidíš ten plán? Já ho vidím. Já stál, aha, tak ne. Vidíš ten plán? Já ten plán vidím. Ten plán? Já ho vidím. No. Jo. Dva. Okay. No. Okay. Ten plán se mi rozplynul. Nerozplynul, kámo. V mých očích prostě. Sleduj. Oh, nice. Bracho. Kámo, no. Vidíš ten plán? Já vidím ten plán. Vidíš ten plán, Oldo? Vidíš ten plán? Vidíš ten plán? Vidíš ten plán? Já si přijde jak v Inception. Dej červenou. Zelenou klidně si mohu dát. Vidím ten plán. Ej, Rady, já si přijde jak v Inception, ty vole, to je úplně snad vesel. Já vidím ten plán, vole. Sleduj ten plán. Tak jo. Sleduj ho. OK. Tak to byl dobrý plán. No, tak to byl dobrý plán, no. To byl dobrý plán. To byl dobrý plán. Tak já se proklouzat, ty vole. To byl fakt dobrý plán. No, teď ti to říkám celou dobu. Kámo, já ti říkám, že jsem dopředu. Proč to nemohu skočit, kámo? No. Teď sice nemám. Ty píšťalo tohle, ty vole, tak koliká to hodinu už to hraje? Yes. Jo. Kámo, a pak mi říkej, že nepřemýšlím dopředu. Já vidím tvůj plán. Vidím. Plán vidíš.
Dej tam tu jedničku. Proč jsi tam nedal tu červenou? Proč bych ji tam dával? Já nevím, protože jsi ji třeba měl. A já jsem ji necítil. Kámo, ty cítíš úplně jiný. Ne, já jsem viděl plán, vidíš to, jo, vidíš to, rozumíš mi. Rozumíš mi, já jsem viděl prostě jako, viděl jsem plán a tak jsem ho dal. A dej. Ne! Kámo. To jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Ne, Rady, vidíš ten plán? Jo, vidím ten plán, kámo, ten plán je všude. Jo, vidíš ten plán, no. Plán, plán plánuje, vole, no. Plán celý. No. Ty vole, ty jsi kadra. Tak. Jo. Správně. Okej. Okay. Hej, dáme si kámenušký papír, ty vole, spíš. Prostě kdo to vyhraje, kdo dá prostě správný kámen, tak vyhrál. Správný kámen? Jo, jo. Ty kámen rozpěje všechno ve finále, ten papír. Ty zbytky, kámo, ještě že prostě tady není žádná zelená v tom balíčku už, ještě že tady už není žádná zelená. Ty vole. Ale řekni mi, že prostě máš zelenou, řekni mi to prosím. Šest, klikni na Uno, prosím. Já vím, neboj. Až budeš klikat jednou, tak to zmáčkni, jo, ale tam už nejsou zelený vlastně, tam už nejsou, ty zelený jsou všechny vybraný. Tam, no jo. No. A zelenou, tak zelenou. Bon, tak. Jáš! Pánové! Klikni na to Uno, prosím, klikni na to Uno! Klikni na to Uno, Aldo! Kde je to Uno? Tady? Zavol. Tak! Nasol tam jednu! Nasol tam jednu! Děkujeme! Do třetí všeho dobrého! Trezem! Konec! Finito! Čau! Hoši, za tohle se nemůžete ani radovat, ty vole. Já jsem tak šťastný, já jsem tak šťastný, co bát. Ale že to skončilo, vole. Jo. Jsem tak šťastný. Nikdy jsem necítil takový životní štěstí. Přeju vám životní štěstí, dejte like a podívejte se na kanál kluku. Čau. Čau. Ty vole.